Já vás vítám, moje jméno je Bradley a vítejte zpátky v druhém díle na hru The Forest. Jak vidíte, nezačínám tam, kde jsem skončil v prvním díle, to tady na pláži. Jsme v lese a jsme v lese z jednoho důvodu, a to z toho, že vlastně, nevím jak to, ale nebylo uložena moje hra, kterou jsem měl v prvním díle. Takže jsem začal od znova a začal jsem, trošku jsem prošel svět. A myslím si, že teďka nepůjdeme na pláž, tohle díle spíš prozkoumáme les a tak nějak, co se tady skrývá v tom lese. Jinak snažil jsem se trošku zlepšit FPS od minulého dílu, kdy se to docela lagovalo. Tohle furt není na 100% plynulý, teda to rozhodně není a to asi ani nebude, aby to bylo jakoby v rozumný míře, aby to byla koukatelná grafika a i jakoby FPS, který se dají vydržet, tak to jsem našel shodu, že teďka to běží zhruba na těch 25-27 FPS, což je koukatelný a zároveň ta grafika je koukatelná, takže takhle by to mělo být v pořádku. A to o technických věcech už dost, jdeme se ponořit do hry. Já jsem si o té hře něco zjistil málo a věřte mi, myslel jsem si, že o týhle hře jsem si myslel, že to bude spíš o tom survival hodně, ale ono je to hodně i o tom hororu. Je to hodně o příběhu, jsou tady jeskyně, kde jsou ty kanibalové, ten ostrov celkově je hodně založený na těch kanibalech. Takže to bylo určitě zajímavý, hodně zajímavý. A v dnešním díle se teda budeme kouknout po lese, snažit se najít něco zajímavého. A doufat, že najdem nějakou tu jejich skrýž, protože to by samozřejmě bylo velmi, velmi milé. Střih, přestal mi nahrávat program, vůbec nevím proč. Takže tady skutáme nějaký stromečky, protože až bude večer, bude potřeba udělat si nějaký ten, že ano, ohýnek. No a tohle je co? Tohle je dost zvláštní. Ve vodě tohle postavení, to asi nebyla, neudělala sama příroda. To jsou kachny, dobrý, ale... Takže pod vodou nemůžou být žádný kanibalové, to by nebylo úplně dobrý. Tohle je jako co? Dá se na to vylíst? Zjistíme brzo? Ne, zřejmě se na to vylíst nedá. Kdyby nebylo, když nad tím tak přemýšlím, tady by nebylo úplně nebylo tak špatné udělat si baráček. Já jsem se trošku odklonil od toho udělat si baráček na pláži, protože a jednoduše, by to asi nebylo tak zajímavý do videa, tak jako udělat si baráček v lese, kde vlastně těch kanibalů zřejmě bude víc. A tam zrovna jednoho vidím. Tamhle v dálce. Už ho vidíte. A to si myslím, že se ve hře dá krýt, to jsem úplně nevěděl. Jdeme se kouknout, jestli ten kanibal, on neukal od nás chodí, tamhle ho vidím, vy ho určitě už taky vidíte. Zajímalo by mě, jestli má s sebou nějaké kamarádky. Tak se napíj, jestli máš žízeň. No. Tady by to zřejmě šlo, protože je to strategické místo. Vlastně když se ten kanibal k nám bude chtít dostat, bude muset přes vodu a bude ho hodně pomalejší. Nebo bude muset se skočit ze skály a věřte mi, se skočit ze skály asi ani pro toho kanibala nebude úplně to pravé ořechové. Takže já si myslím, že tady si uděláme bráček. Jdeme si něco vycraftit, teda vlastně jestli bude moc, aspoň ten základní ohýnek bychom možná mohli vycraftit. Aha. Tady jsem. A je to tady, máme první ohýnek. Můžeme ho zapálit, každopádně to uděláme až samozřejmě se sedmým. Vím, že ten první ohýnek není vůbec nic moc, ale aspoň něco. Musíme být rádi i s málem. Tak, tady si dáme základní chatku. Kde je vchod do té chatky? To by bylo docela důležité vědět, no každopádně dáme ji tak nějak asi sem. Ja. Zatím potřebuju na to jenom 13, no jenom, v uvozovkách jenom 13 dřev. To si myslím, že je celkem splnitelný úkol. Jdeme si pro to dřevo.
Vybrali jsme si podle mého hodně, hodně dobrý místo. A já mám furt hlad, tak já ale nemám nic k jídlu, to je docela blbý. Zkusím tohle sníst. Vůbec nevím, co tohle je, klouč, vůbec nevím, co to je. No a medicínu, ta bude potřeba, protože tady v té hře vlastně můžete se napít něco špatného. A když se napijete něco špatného, tak a vám asi dojde, že to není úplně dobrý a že můžete onemocnit, což je samozřejmě skvělý prvek té hry. Můžeš prosím začít kutat? Proč kutáš jak retardovaný 7letý dítě? Že by Bůh? Ach jo. No, jak vidíte, mají vývojáři na čem zapracovat. Já jen pro jistotu. Kdyby náhodou někdo třeba by chtěl sledovat. To tak je dost možný a je to počkej. To asi nebude bug, tohle bude tím, že mám málo toho jídla, no. Jenže blbý je, že já varu nemám co sníst, takže budeme muset dojít. Vůbec se něco to je, který srap, no. A tady si můžeme asi najít tohohle, tak to je skvělý. Počkej, to bylo co, jako to měl napad, nebo... Nebo se sjet asi nějaký otrávený, no, takže asi se budu hodit. Bez hodit medicína. No, vlastně tě tak jako... jsou špatný časy, jako musíš jíst to, co je. No, nedělej, hele. Tak a teď už to možná mělo jít. Jo, teď už to jde krásně. Tak to nebyl bug, omlouvám se. Byla to moje blbost. Spadni. Samozřejmě vypadá, že se tam kam já jako úplně nechci. Odpustíme to té hře. Jenom dvě, jo, ale tři, jsem si říkal. On unese zase tři, ne? Teď uneseš tři. Neunese tři, jo. No tak to je buď nějaký bug, anebo opravdu ty tři neunese, no. Takže paní je to teda lama, jestli neunese tři. Dobře, tím pádem mi stíží práce, ale zase tak strašně, zase tak strašně to nebude. A tady by bylo hodno s těma kladivama trošku jako rychle zbylý z té vody. A dát základy našemu domu. No vydechy se, já tě nechám vydechat. Tamhle někde jsem viděl toho bastarda, takže já budu tam kutat stromy, protože jestli tam bude, tak aspoň můžu vystrašit. To je můj plán, vystrašit ho a aby dostal. Jak jinak, já jsem se zapomněl zapnout stupky prostě, takže nevím, jak dlouho natáčím, skvělý. Myslím si, že tady v tom díle se hodně, hodně posunem. Otázka, jak je daleko. Problém. Zase se myslím, že já v té ruce nedržím tu sekiru, což nevím, jestli je bug, nebo teď na to úplně jako nevím. Zkusím na ní kliknout. Ah, super. Jo, to je ta vysílačka teda, u který furt nevím jako, jak se používá. No, ale každopádně budu rád, když byste mi to napsali do komentářů, protože jak říkám, když mi poradíte v komentářích, tak ty let's play budou zajímavější, protože já se to víc dozvím. Tak já musím koukat na anglickou wiki a moje angličtina není úplně 100%, takže se dozvím půlku věcí, než kdybych se to napsal do komentářů, no tak padnu tam, no, dobře. Já si opět nechci chodit logicky dovnitř do toho lesa, když tady pobíhá ten maniak, lidožravej. Navíc vůbec nevím, kam zmizely ty ostatní dřeva. Jako jedno kvůli s jedním dřevem si tam hodit nechce opět. Ale asi budu muset, protože tady hry jedno, dobrý, že. Tak dobrý, se dvouma dřevama už tam půjdu. Doplavím tam. Vypadá to, že možná i v dnešním díle bychom možná mohli stihnout postavit i základní baráček, budku. To by bylo skvělý, kdyby se to povedlo v tomto díle. Natáčím ho teda už
No, pro někoho pozdě, pro někoho brzo večer, ve 11:15. Takže už spíš v noci. Což ale ničemu nevadí, ačkoliv zítra je škola. Upřímně, ruku na srdce, teď z těch trochu starších 15 let diváků, kdo chodí spát dřív než ve 12. Myslím si, že hodně málo lidí. Tak, vykoutáme si naší strom, což bude už vlastně, pokud počítám dobře, tak měli jsme 2, 4, šestá kláda. No a to už dá dobrý základ našemu baráku. Co to je? Tamhle. Oh, ty kurvo, jedna blbá, ty vole, já jsem se jílej docela. Ty píčo. Mě úplně skočila husina, ty vole, jak jsem se jílej, já jsem o ní jako vůbec nevěděl. Jako věděl jsem, že tady někde jsou, ale... Tam zmizela ta kurva jedna, tamhle. Ale vám pro ně nebude útočit, Já si myslím, že ona teď bude, nebude útočit, když nezaútočím já. Nemůžu ani nějak zakřičet, kurvo, jedna vypadni. No ty vole, hučí ty vole opravdu, jak Máňa ty vole, ruská Natasha ty vole. No vypadni, ne. Zkusím vystartit. Já ty štětko, jedna vypaplaná ty vole. No tak to zposrala, no tak tohle ne. Stejně nechám otírat od nějaký ty vole neandertalský čupky. Pičo, ona mě zabije, ona mě zabila. No tak to ne snad, no tak to snad ne. To je čupka neandertalská, co dělá ty vole? I ta čupka mě někam vlče, Je to svojí, no. Ježiš, no ty vole, není tak špatný pohled úplně tohle, jo. Co to dělá ta čupka ty vole? No tak jako, je to normální? Je to normální? Já si tam kutám dřevo a ona mě jako zase jako nezabije, ona mě omráčila. No co, do píči. No tak to ne, no tak to, tak to jdi do piče. Ty píčo, jsem se, ale, no tak to ne, tohle ne. Diváci, tohle pro mě nemůžete chtít. Chápete, že já tu hru teďka hraju v noci, ve tři čtvrtě na 12. Mám zasnulou lampičku. Nejsem sám v bytě, ale mám zasnulou lampičku. Aha, nasrat, já si vylezu po provazu. Jako, nechtějte po mně, abych tam chodil, jako to sorry. Ty vole. Hele, takže oni to mají tady. Oni tam mají podzemní sídlo. No tak tam se vydáme. Tam se vydáme úplně jasně v našem pohledu nějakým, až budeme trochu vyzbrojení. No, a teď ta štětka mě odnesla a já nevím, kde mám ten barák. Hej, já jí asi skopu do kulatý krychle, ty vole. Jako, ona mě odnese, dobře, zabije mě, dobrý. Ale odnese mě a ani ta hra mi jako neřekne úplně, jako kde jsem a kde jsem měl bará. Tak jako to úplně jako, není fair, si myslím. A zůstavím já svým věci? Mám jako mám úplně základní věci, no, tak jako. Hej, to je čupka, ty vole. Já jsem si, že nejsem si teda úplně jistý tímhle tím, tou smrtí, to mě trochu překvapilo, jak jsem říkal, viděl jsem jeden, dva pohledy a skoro nikdo ani taková lama by v prvních dvou pohledech zemřel, nebo v druhém pohledu, ačkoliv možná i za kvíli, že se to stát může, tak chci říct to, že jsem nevěděl úplně to, že jsem to, že když umřu, tak ona mě odtáhne. Já myslím, že když umřu, tak jako asi mi došlo, že ta hra nebude, jako to nebude to tak, že ta hra skončí a už nemůžete jakoby hrát znova ten samý svět. Každopádně to, že ona mě odtáhne do jejich jeskyně, to je hodně zajímavý koncept. A není to úplně špatný. A do té jeskyně tam se určitě ještě vydáme někdy. V dalších pohledech, to bude určitě zajímavý, ale vydáme se tam až tehdy, kdy budu si 100% jistý, že tam uspěju, protože teď bych tam při prvním kontaktu opravdu umřel. Musím, viděli jste můj kontakt s ní, vůbec jsem prakticky nevěděl, jak se mám bránit. Takže musím si tohleto zjistit, zase když říkám, když mi to napíšete do komentářů, budu jedině rád. Když ne, budu si to muset zjistit na anglický wiki a tam se rozvím půlku věcí. No, každopádně, tohle taky nevypadá úplně jako špatně, tohleta pláň. No, ale víme, že
To je králík, ty už jsem chtěl zase nápad. A víme, že nejsou úplně bezbranný a není to tak, že to jako ženská by byla, tím jako nechci urazit ženský, ale že ženská by byla jako bezbraná. A naopak, jak jste viděli, ženská mě sejmula na dva hity. Což teda jako je taky docela hard. No ne. Vidím správně? Tamhle je předek toho letadla. Jo. Tamhle je předek toho letadla. Hele. Tak to je hustý, to je hustý. No ty jo, ale trochu mě štve, už jsem si tam chtěl jako zabydlet docela. Je fakt blbý, že ta hra vám neřekne úplně kde jste měl to svoje obydlí. Nebo takhle, kde jste umřel. V uvozovkách, ačkoliv jste, jakoby, jsem neumřel, jenom byl mráčina. A jakoby to bylo jakoby... Umřel jsem prostě takhle. Nebudu to nějak kecavat. Umřel jsem, ale... To je trošku blbý, no, jako mohli by ukázat aspoň kde to je. Protože já se tady v tom světě vůbec nevyznám. Každopádně, kde jsem viděl? Tamhle to je. Takže jsem to ztratil. No, mám se čeho najíst. Já opravdu tady nemám nic k pití ani k jídlu. Myslel jsem si, že se budu moc napít tady z toho moře, ačkoliv. No takhle, očividně nemůžu. Z nějakého mě nepochopitelného důvodu. Moře zase vypadá jak v Minecraftu. I když ta voda tam v tom lese, tak to vypadá moc pěkně. Celkově grafika... I když ji nemám na maximum, protože pak by to jelo na 20 fps zhruba cca natáčením a to by nedělalo dobrotu samozřejmě ve videu, už to brdním, jsem to měl právě na vysokou a ty fps byly takový, jaký byly, takže jsem to snížil na medium a i tak ta hra vypadá skvěle. No, fps už to koukatelný, ale ta voda vypadá fakt hnusně, tyjo. Jako nechci tu hru nějak urážet, jako takhle když se kouknete, teď to nejde, teď to jde. A tohle, s tím by se chtěl trochu pohrát, ta barva té vody je úplně jinakší, než by měla být podle mýho soudu. Ta voda by měla být taková zakalená, přece jen tohle není moře, takže, no nevím. No tak tohle je hustý. Tohle je pro ně i docela náhoda, že jsme to našli. To jsem jako u nikoho v Let's Play neviděl. A byl to Airbus, to vám můžu s čistou hlavou říct, já se o to trochu zajímám, víte, takže úplně vím, že to byl Airbus. A tady jsou nějaké součástky, to vypadá jako docela zácně. No a ty piloti, když to řeknu slušně, tak jsou trošku mimo. Hlavně ten kapitán, ten dostal čočku. No tohle je fakt hezký udělaný kokpit, to jsem překvapený. Že člověk pozná, že se jedná o určitý typ letounu. Zkusím vám říct, co za typ letounu to bylo přesně, ačkoliv to podle kokpitu úplně usoudit nemůžu, i když je to jo. Váka přípustí není úplně reálná, to v Airbuse není takováhle. Ale přístroje i značení oken jasně napovídají tomu, že to je Airbus, ale teď mám menší problém z toho, abych tady odsud odešel, což je hodně blbý, jestli bych se tady seknul, tak se vprdeli. Což doufám teda, že ne. No, dobrý. No a já vám jako zkusím říct, co to bylo za Airbus. Dvoumotorák a vypadá, což by to mohl být Airbus A320. A319-18. Možná to je jedna klidně také. No ale nebudu se tady zabývat Airbusama. Hej. Tak jako kurmíře, želvy jsou jedni z nejtvrdších materiálů na světě. Což teda jako mi nedává úplně tady s tou tupou sekírkou šanci to nějak zabít. Mám takový skromný nápad. Co se zabydlet tady? To by bylo hodně zajímavý. Zabydlet se v tom jakoby letadle. Že prakticky semka bysme si dali oheň. Jo. No a obydlí řešit nemusíme, protože to máme tady, ačkoliv teda budeme tady bydlet s mrtvolama, což asi nebude úplně nejhezčí, ale
Bude to Karl a Johnson. Nevidím důvod, proč ne. Ba naopak si myslím, že to je docela dobrý nápad, ne? No, Johnson trošku vyletěl, jako to se musí nechat. Hele, on se toho tady dá i vyskočit, tak to je hustý. No, za druhou stranu teď si říkám, že to asi není úplně dobrý nápad, protože první atmosféra tady by asi taky nebyla úplně nejlepší. A myslím si, že bychom tady byli dost snadný cíl. Já, mi se strašně líbí, viděl jsem tu někoho v Let's Play, jak mají ty baráky na těch stromech. To, kdybyste mi poradili, jak se staví, tak bych to postavil. A já to možná určitě postavím teda i když mi neporadíte. Zjistím si to nějak sám. Líbí se mi to strašně, na baráky na těch stromech. A navíc je to praktický, oni za váma nemůžou nahoru, takže když jste doma, tak jste v největším bezpečí, nemůžete být, být ve větším bezpečí. No a teď taky princip té hry, mám dojem, že když máte tady tu pistol, kterou možná teda můžete získat jenom v tom letadle, což teda nevím, tak je dost možný, že tady budou lítat okolo letadla, až vystřelíte nahoru světlici, tak možná vás zachrání, ale to je jen takový můj úsledek, já to netuším. No tak, tady mám nějaký bagáž, takže to se určitě otevřeme, mohlo by tam být jídlo. Stále aktivovat, to je srnka. No, jsme naprosto zdecimovaný, potřebujeme pít, potřebujeme jíst a životy, no, životy vidíte sami. Což není úplně nejlepší zpráva a stránka tohohle dne. No, bude to určitě těžký. Počkat. Dobře, tak dobře, já jsem úplně debil. Zřejmě jsem úplně debil. Neříkejte mi, že to kladivo tam mám vzadu značí to, kde mám postavený ten barák, kde byl zestavěný. Protože jestli jo, tak jsem úplný hovado. A teď jste si celý lespoň ťukali na hlavu. A už jsme dávno mohli být tam a stavět barák. Hele jí svini. Hele jí. Čo, ale oni jsou docela jako silní, že jo? Já jsem nenajezený. Tamhle je svině v dálce, přijde vidíte, teď tam mám kladivo, tam. Dámy a pánové, doufám, že vám tento druhý díl ze hry The Forest líbil. Dneska jsme se už podívali na mechanismy hry. Rozestavili jsme si barák, našli jsme si místo, kde budeme bydlet. Našli jsme předek letounu a prvně jsme umřeli nebo padli do bezvědomí. Dostali nás prostě. A odnáhli nás tam do té díry v tom baráku, což je určitě zajímavý, protože tam určitě jednou půjdeme, to vám můžu slíbit. A zjistíme to tajemství těch kanibalů. Doufám, že tam najdu nějakou hromadný hřbitov pod zemí, to by nebylo úplně skvělý. Tak či onak, pokud se vám tento díl líbil, určitě dejte palec nahoru, dejte komentář s radou, jak se staví třeba dům na stromě. My určitě budeme pokračovat tam v tom domečku, tam v tom prostředí, protože to bylo podle mě úžasný prostředí, vlastně kde jsme byli obklopeni skálou a vodou, takže to je podle mě určitě dost dobrý prostředí. Díky mojí šikovnosti jsme ale umřeli, takže jsme o to přišli. A v dalším díle baráček už bude zřejmě postavený, nechci vás tím úplně zatěžovat, byla to moje blbost tady ten let's play. Aspoň jsme to prozkoumali, každopádně zkoumat svět jsem chtěl jít až tak v pátém let's play. Prvně jsem si chtěl udělat barák, což jako na polovinu vyšlo, na polovinu ne. V příštím díle budem pokračovat v stavění těch pastí, nebo těch zastrašovadel těch kanibalů, protože v té hře je těch zastrašovadel hodně a čím víc jich máte kolem baráku, tak tím více vás budou bát a tím více vám budou vyhýbat. Takže v příštím díle budeme vylepšovat tamto prostředí, bude to náš svět, bude to naše základna. Doufám, že vám tento teda díl líbil a
budu se těšit u dalšího. A samozřejmě dejte odběr. Děkuji moc a budu se těšit. Čau.